Tady. Já vlastně v podstatě dva dny skoro nespím, chodím po Stromovce a takhle v hlavě mi i jede to, jak tam budou lidi, jak se to všechno bude dít, jak budou fungovat nové písničky a teď jsem tady s kapelou už a už se začínám dostávat do toho módu, že se to opravdu děje a je to úplně skvělý. Dámy a pánové, pojďte se za mnou podívat. Máme pro vás takové malé překvapení. Bylo to víc překvapení pro nás než pro vás, ale pojďte se podívat. Tady to všechno začíná a tady to taky všechno končí s našima zádama, jo. Tady je Matěj Vašku, hlavní organizátor a manažer a projektant. Máme velký case, co vy na? Skvělý. Dobrý, děkuji. 20 nuggetek, to patří každému hraní, fast food, rozumíte? Dobrý. Jo, a ono to vypadá, že to je docela bordel, jo. Ale jinak je to perfektně srovnaný. Jo, tohle je Pele. Moc vás zdravím. Ten má třeba dneska teplotu 40,5, takže hraní super, generálka prdeli. Tak pojďte dál. Samozřejmě, elektrickou energii šetříme. Tak, tohle je naše stříbrná raketa a v ní není vůbec nic. Ty vole, je tam mix. No tak. K tomu se vrátíme. A ještě stagebox teda. Nějaký menší. Nehladí. Tak, nyní přijel Bořek. Zase odmakal úplný hovno. Mám. Mám zaplacený nějaký penězma, ale nemám. Tak si, tak máme na kartě. Hned jak přijede, obere mě o prachy, to je vždycky. Tak, tady máme CDčka, o tom už víte. Jo, hlavně nejste slyšet vůbec, protože mikrofon máme já, takže na záru. Ale a rád, že byl ve čtvrtek oholenej a nyní? Ty vůbec nechceš pro ty faninky připravený? No jsem právě. Zítra se vyčasí. Slunce ráno vyjde. Vítr mraky rozfouká. Už zítra se vyčasí. Vyčasí. Se vyčasí, baby. Zase bude dobře. Čistá hlava, bez brouka. Dobrý den. Jsme v Českých Budějovicích, tady je obří plotna, která není úplně obří, ale my jsme spokojení. Klub se jmenuje Fabrika a je to druhá zastávka našeho tour s názvem Bistro Tour. No. Bistrosnů tour. Bistrosnů tour, no, tak jasně. Ježíš, to víte lidi snad, ne? Slovíčkaření.
Takže takhle to vypadá v kapelní backstage, jo. Lučku, vyhráváš? Tak tady jsme, Český Budějovice. To je mé rodné město. Mám to v občance. Je to mé srdeční jako záležitost. Přátelé, ještě taková jedna zajímavá věc. Když se tady podíváte na tu blánu na kopáku, jo, tak to prosím pěkně nebylo na první pokus. To vám tady s Matějem můžeme popsat historku, jak jsme to spolu na zkušebně zkoušeli dělat na první pokus. To tam nalepili, byla tam taková obrovská bublina vedle další obrovské bubliny a tam, kde nebyly bubliny, tak se to slepilo k sobě a byl tam takový jako proužek. Takže to vypadalo strašně. Tohle to je, dámy a pánové, jedna z mých velkých inspirací tady do téhle kapely. Ona tady se mnou dělá trochu nesmysly, ale když tady hodíme, ona hodně dělá reggae. Tak vážení dámy a pánové, jakožto správná kapela na správným tour, jsme se pro vás připravili správný merch, takže vydali jsme desku, to je jasný. Takže CDčko, jasná věc, kazeta, minulý CDčko, minulý vinyl. Příště tady bude vinyl týhletý nový desky, jenže zatím není, takže to neřešte, brzo bude. Tady nějaký starší CDčka, to už nekupujte, no kupujte samozřejmě. Tip. CDček máme hodně, takže to vlastně kupujte. Kupujte hodně, protože to musí pryč všechno. Tady pro sběratele extra máme vlastně placky. Máme tady samozřejmě i ty nový, že jo? Tyhle ty, vlastně tohleto je segment těchhle těch devíti, ty jsme vlastně vyrobili teď na tohle tour, na tuhle desku. A tady jsou teda hodně ty sběratelský, takže podle mě třeba tuhle placku nemá jen hodně lidí. Já ji třeba nemám. Tak samolepky pro každého fančmekra, že jo? Máte auto, tak si kupte samolepku. Máte myčku, tak si kupte samolepku. Pračku, samolepku. Ledničku, samolepku. Vtip další. Pro lidi třeba, kteří si nemají kde poslechnout toto CDčko, nebo tento vinyl, nebo si nemají na kus oblečení žádnej kam připnout placku, nebo nemají ledničku, si u nás můžou koupit podpisovou kartu, kterou my jim podepíšeme a prodáme. Přátelé, tohle tam podepíšeme zadarmo. Jo, tak já už trochu přemýšlím manažersky do budoucna, ale je jasný, že všichni třeba někde bydlejí, že jo. Když někde bydlíš, tak máš klíče. A aby si ty klíče nestratil, tak potřebuješ tuhle tu klíčenku Fast Food Orchestra. S kapelou Fast Food Orchestra se nikdy nestratíš. Ani tvý klíče se nikdy nestratí. Nášivky. Další docela podle mě zajímavá sběratelská věc. Myslím, že moc kapel to nedělá už v dnešní době, hlavně teda na českém území. Máme tady čepice. Máme černý, bílý, žlutý, černý, bílý. A dětský máme. Taky. A cokoliv, co si tady vybereš a koupíš, si můžeš odnes v téhletý krásný taštičce Fast Food Orchestra. Pojď se podívat za mnou. Máme takovýhle krásný černý triko, Fast Food Orchestra, krabička, jo. Hele, máme různé velikosti, tohle je M-ko, podle mě super, hele. Pak tady máme, když tak jiný vzor, tohle je jako palác a Fast Food Orchestra, my jsme ten palác. Prosím tě, tady další triko, jo, z druhé strany je, prosím tě, v opice. To, kdyby se, tady se můžeš podívat nevedle. A to jsou vlastně jako všechno z té nový desky trička, a pak tady je tričko ještě jako starší. Hele, podívej se, máme toho, tyjo, to, nám to jezdí v lodích, že jo. Nevíme, co s tím. S touhle bombou asi končíme opravdu. Děkujeme za pozornost a nakupujte. Že přátelé, jsme u konce. Tímto bych já vás chtěl pozvat na další koncerty. 8.3. Plzeň, klub Pod lampou, divadlo Pod lampou. Hned druhý den, v sobotu, hrajeme v Ústí nad Labem. Takže se na vás moc těšíme.
a doufám, že jste si užili tohleto video. Když tak nám pište, co byste chtěli v našich vlogách vidět. Rozhodně budeme rádi za komenty, za lajky a za nějaký to sdílení. Děkujeme. Mějte se. Čau!